Udělejte si pohodlí a poslouchejte. Nechte se vnést společně se mnou do světa písmen, do světa jmen a symbolů. Co uslyšíte na této nahrávce? Pouze náhledy a upoutávky, abyste si uměli své jméno vyložit sami. Celé téma je příliš obsáhlé a je předmětem přednášek, na které jste tímto srdečně zváni. Oslovením můžete pohladit, ale také ublížit, což nikdo z nás nechce. Odpovím vám na nejčastější dotazy. A ten první je, jak vznikla literologie. Je to úplně stejné, jako když si lehnete na deku a pozorujete mraky. Najednou se vaše mysl ztratí z režimu logiky a ocitnete se v mezimyšlenkovém prostoru. Oči vidí jinak, jinak dýcháte, jinak vnímáte. Mezi mraky nacházíte různé obrazce, zvířata, symboly a cítíte se dobře. Pak stačí vzít tušku, začít kreslit nebo psát. Někdo vám totiž diktuje. Když skládám písně, je to úplně stejné. Stejné, jako když píši literologii nebo maluji. Prohrábnu kytaru a vyběhnou slova, anebo naopak uslyším srdíčku hudbu a ruka s tuškou jako zesilovač energie, tóny obalí písmeny a píseň je na světě. Vaše píseň, váš pocit, vaše láska má hmotu a tvar. To je lidem přirozené, umíme zhmotnit neviditelné, všichni do jednoho. Základy písní, básní a veškerých textů, které píší, jsou na nějaké nevědomé úrovni. Tak nějak to ze mne vypadne a já vždy jen řeknu, když skončím, díky. Vlastně ani nevím, komu děkuji. Dám pusu kytaře anebo obrázkům. Pokud by mě někdo sledoval, tak se asi nasměje. Ale vy se mi nesmějte. Je to velice příjemné cítit vděčnost a spontánně ji projevit. Dělají to děti. Když mají radost nebo cítí vděčnost, skočí vám kolem krku, obejmou vás. Je to hezké. Tak to mám i já. Díky hudebním nástrojům a výtvarným pomůckám se zhmotňuje to, co přichází od někud ke mně a pak dále, třeba k vám. Ale to si asi zažíváte všichni. Každý člověk, když tvoří. Stejné je to, i když hledáme jméno. S tím rozdílem, že pokud chceme slyšet jiné rádio, musíme stišit to své. Naslouchat. Prostě to tak funguje. Buď chceme být zajímaví, anebo se zajímáme. Pokud jsme tedy zajímaví, v tom případě se ale nikdy nic nedozvíme. Ani nic neucítíme. Takovou tu osvěžující energii odinut. Pokud se zajímáme, stišíme své rádio a uslyšíme tak čitelně energii třeba ještě nenarozeného miminka. A to je nádhera. Nádherná vesmírná hudba. Je to, jako kdybyste se již dávno znali. A určitě se znáte. A najednou jste šťastní, šťastnější, že jste spolu.